Svoje orgány nikomu nedaruju. Co je tam napsáno? Barney, mohl bys mi pod stromeček nadělit to, že mě zabiješ? Ale já už jsem ti koupil kulicha. Tak příští rok, jo? Já věděla, že zapomeneš, takže můj dárek pro tebe je dárek pro mě, který mi můžeš dát. Pro Marč od Homera. To jsem si přesně přál. Tu máš, Marč, to je pro tebe. Yeah. Dobrou noc všem.